Ahoj, vítám vás u speciálního podcastu Klasicky vás zdraví úderná dvojice Velká Práža, ahoj. Ahoj, ahoj. A dneska to je speciální podcast, protože Newcastle převzal nový majitel a my jsme si s Vilkem dali challenge, ve kterém musíme sestavit ideální tým Newcastlu podle nás, s tím, že podmínky jsou takové. Můžeme podepsat maximálně dva hráče, kterým na konci téhle sezóny končí smlouva, plus máme budget 150 milionů. Hodnotu hráče určuje pevně transfer market, takže žádný dohadovačky, prostě na transfer marketu je hodnota hráče a tu budeme používat. Celková hodnota teda 150 milionů s tím, že dva hráči můžou být free. Konkrétně, aby jsme byli úplně přesní, tak jsou to hráči, který momentálně mají jiný klub, ale na konci sezóny jim končí smlouva, takže vlastně se dají podepsat jako free. Sice se dají podepsat až v lednu, ale no prostě podepíšeme už teď. S tím, že máme ještě 7 náhradníků a můžeme využívat teda tyhle přestupy nebo hráče, nebo současný hráči Newcastlu. A takhle, abyste to úplně celý pochopili, tak my vám představíme každý svůj tým, Vilko svůj tým, já svůj tým, nějak o tom dneska pokecáme a zároveň v komentářích uvidíte dva komentáře. Jeden bude můj s mojí sestavou, druhý bude Vilkův s Vilkovou sestavou. Vy dejte like, ideálně dávejte like fakt jenom na jeden komentář a na ten, u koho se, nebo jaká sestava se vám líbí víc. Já dám do komentáře svoji sestavu, Vilko dá do komentáře svoji sestavu a jaká sestava se vám bude líbit víc, kdo to podle vás složil líp, tak mu dejte like na ten komentář. No a dáme si týden na to, Vilko. Na vyhodnocení? Týždeň od vydania, lebo tento podcast vyjde trošku neskôr, ako nahrávame. Jo. Lebo máme tam ešte nejaké iné, ktoré budú vychádzať. Takže týždeň od vydania a vlastne víťaz získa do tej našej stávkovej súťaže, ktorá stále beží, je veľmi intenzívna. Jeden bodík sme sa dohodli. Přesne tak, přesne tak. Takže jeden bod do sázek a tak. Ja ešte len doplním, že nemohli sme vlastne ako voľných hráčov podpisovať Pedriho, Pogbu, Mbappého, Rudigra, Fatiho, Dybalu ani Christensena. Jednak niektorí z týchto hráčov by v živote do Newcastlu nešli a jednak niektorí už sú blízko toho, aby ten kontrakt podpísali. To je ešte také doplňujúce a ešte možno také doplňujúce. Vieme, že niektorí hráči majú na transfermarkte už nižšiu hodnotu, pretože majú nejaký vyšší vek. Príklad môže byť Benzema, ktorý má na transfermarkete 30 miliónov, a tak nemôžeme u najlepšieho hráča súčasnosti očakávať, že pôjde na rok do Newcastlu. Čiže áno, čiže aby ste to dali tak, že snažili sme sa to urobiť tak, aby to bolo aspoň šťastí realistické. Pretože fakt nájdete si veľa kvalitných hráčov, hlavne starších, ktorí majú fakt brutálne nízke hodnoty, ale je jasné, že by v živote do Newcastlu nešli a majú brutálne vysokú kvalitu. Takže přesně celé tak, to dáváme nejako tak, aby to bolo reálne zrealizovateľné, ak to vám takto povedať. Jo, ve skratce sme proste mohli vzít hráče z veľkoklubu, ale ne z veľkoklubu, kde proste hrajú v základní sestave. No. Proste ne klíčoví hráči, ktorí sú starší, viz Benzema, Ibrahimovič, Ronaldo a tak dále. A přitom by sme na ne reálne měli, pretože reálne sme v tom týmu mohli dostať i Ronalda. No, práve. Jako mohli, protože dostaneme se k tomu, ale tomu jednoho hráče, který je relativně drahý. OK. Já právě jsem šel takovou cestou, že já jsem vymenil dost veľa hráčů v základní jedenáctce a kupoval jsem takých skoro hráčů s menší hodnotou, ale zase podle mě velmi kvalitních. Čiže můžeme tak prvou otázku dát na teba, že kolik hráčů ze současného Newcastlu má v základní jedenáctce? Jednoho. A ty? Já mám dvoch istých. Neříkej koho. OK, dvoch istých. Tretí je taký, že vzhľadom na to, že ja som kupoval aj hráča jedného, poviem to, na lavičku, tak môžeme to robiť tým štýlom, že buď sú tam dvaja, alebo jeden. Ja to vysvetlím, keď budem pri tom mene, že ako som to celé nejako myslel. Čiže buď dvaja hráči v základnej jedenáctke z Newcastlu súčasného, alebo traja. Poviem to rovno podľa formy, áno. Lebo ja som sa sústredil na to, že by aj tá lavička nejako vyzerala, pretože podľa mňa tá lavička Newcastle je teda nič moc. Takže ja som si tam hodil. Súhlasím, taky súhlasím, taky som práve přemýšľal nad tým, aby i tá lavička byla silná. Ale nemám teda nikoho, mám prakticky hráči, ktorí byli v Newcastle, tak podľa mňa oni mají nejakých 5-6 fakt veľmi kvalitních fotbalistů, akože hodne dobrých.
a z těch jsem prakticky poskládal tu lavičku. No. Mm-hmm. Keď sa ešte tak môžem opýtať, že keď tak budeš, keď tak rátaš, koľko máš tam nových posíl? No tak všechny kromě... Já celá lavička je současný hráči Newcastle plus jeden základu, takže 10 nových hráčů. OK, já mám 9. Já mám 9 nových hráčů. S tím, že jako vravím, že jeden je buď na lavičke, alebo v základě, že podle formy. Takže lavičku nemáš doplněnou o žiadného hráča. Ne. OK, tak já jsem rozmýšlel trošku jinak, protože jeden hráč z Newcastle podle mě by si zasloužil takéto skoro místo v základné jedenáctce, minimálně v té prvé sezóně. Takhle, jinak to řeknu. Ono se klidně může stát, že některý z těch hráčů se do té základní sestavy dostanou, pokud ty, kteří tam budou mít horší formu, že jo? No jasné. Takže, ale podle mě ty hráči, kteří jsou na lavičce, tak minimálně 3 z nich by mohli potenciálně hrát i v základu. Mm-hmm. Teoreticky 4. Jo. U mě to je těžké, jako takto, no. Že celkom některý hráči jsou tam kvalitní. Všeobecne, keď tak budem hodnotiť ten tým, tak osobne si myslím, že najväčšie zmeny, respektíve, kde som sa najviac vytrápil s tým, aby som mal nejaký rozpočet, kvalitu aj niečo, bola obrana, ktorá podľa mňa nesplňa kvality na to, aby ten tým mohol útočiť na nejaké vyššie priečky, takže ja som komplet celú obranu, poviem to rovno, vymenil. A OK, takže mňa... i toho, no to je jedno. Jamala. No. No, jo, vymenil som aj Jamala, okay. Ale je to jeden z tých hráčov, tak pardon, možno 4 hráči budú tam chodiť, pretože jeden môj stoper trošku vyvolá, poviem to, asi rozruch, možno z tvojej strany výsmech, ktorého som tam kúpil, ale práve ten kapitán Jamal Lascelles, alebo ja stále neviem, jak sa vyslovuje, by mu mohol robiť konkurenciu. Takže doplním, mám tam 3 hráčov napísaných aktuálne, plus ešte toho jedného, čiže okay. Od 2 po 4 hráčov v Newcastle v základe. OK. Ale co by mě zajímalo, kolik stál hráč, za kterého si utratil nejvíc peněz? Nebo jaká jeho největší cenovka? 27 milionů. OK. Moje 45. Ty krása, 45. Jako je to ranec a já jsem tam měl upřímně úplně jinýho hráče, ale pak mi zbylo v rozpočtu prostě 12 milionů navíc, nebo měl jsem tam hráče, který mi stál 32 milionů. Mm-hmm. A potom mi ale v rozpočtu, já jsem dodělal celou sestavu a najednou koukám, že mi tam zbývá, tak jsem ho ještě vyměnil. No. Mm-hmm. Takže já nebylo to tak, že jsem tam tohohle hráče jako spal, že jsem ho tam chtěl a pak jsem to skládal dohromady, ale spíš to bylo tím stylem, že prostě jsem ho tam doplnil jakoby zpětně trošku. No. Mm-hmm. Já jsem to mal právě urobené tak, že mal som tam jedného 40-miliónového, potom som, ale mi chýbalo na stopéra, ktorého som... A koho? Kto bol ten 40-miliónový? Calvin Phillips. OK, hodne dobrá posila, no. Hodne dobrá posila, ale potom som ju dal vlastne preč. Priviedol som do zálohy iného hráča a tie peniaze som využil na tých stopérov a celkovou obranu. Takže bol tam Calvin Phillips 40-miliónový, ale... Potom som si povedal, že nie. Ďalšia taká otázka. Koľko tam máš Angličanov v tom týme? Ale originál Angličanov. Angličanov... V základnej jedenáctce. V základnej jedenáctce 3 plus jednoho z Veľký Británie. OK. Že není Angličan, ale z Veľký Británie. No jasné, Británie. United Kingdom berieme tiež. Tak ja takže 4 v tom prípade, no. Základu. A ja teď ešte odkud je ten Jamal? Odkud je ten Jamal? Anglie. Aha, tak 5, sorry. Lomka Němčí, náhodou nie, Lomka Jamajka? No, je to možný. No, tak v tom případě 5 teda, sorry. 5, já jsem neviděl, jaká je národnost on. Takže 5. Nie, je tam Jamajka, pardon. Takže je to Brit, je to Severné Jirsko dokonca. OK, takže 5, no. Mhm, OK. Tak já mám tiež vlastně 5, ale já s Jamalom nerátam, čiže... Za mě je to tragéd. No, za mě je právě jako takový jediný výborný a má jako měl mnohem navíc. Ale teďka samozřejmě, když v Newcastle takhle se jako posílil, tak si myslím, že teď už nemá kam odcházet, že jo, teď jako. Mm-hmm. Ale jinak si právě myslím, že měl na větší klub. No. Tak ale keď se pozřejmě tu dostanu, tak vůbec nehrává. Ale já za... vůbec. Ale jakože... Ale počkej, myslíš Jamala teda, z kterého Jamala myslíš? Pozor. No, myslíš Jamala krajného beka Lewisa, alebo Jamala stopera? Ne, stopera. Aha, stopera myslíš. Ja som sa zľakol, že myslíš Jamala Lewisa, kámo. Už som ne, sa zľakol. Ne, okay. To stopera myslím.
A tak pojď, jestli ten stoper není náhodou nějaká jiná národnost. Tak on je Francouz, myslím. No, už ho píšem. Nie, on je Angličan, lomeno Barbados, nie lomeno Francouz, okay. Som si myslel, že... Okay. A tak Angličan, no. Každopádne je to Angličan, takže mám furt 5 hráčů, no, Angličan. OK. Začneme brankárom teda. Mhm. Začneme brankárom, je to jeden z hráčov, ktorého som ja nemenil, neviem, či ty si ho menil. Hele, menil, ale... Taky to bylo kvůli tomu, že mi zbyl rozpočet. Jakože nechtěl jsem ani Dubravku moc měnit, ale pak mi zbyl rozpočet a napadlo mě jedno jako hodně velký jméno. Jakože jedno vlastně z největších v celý sestavě. OK, tak já to povím rovno, já jsem Dubravku nemenil. Za mě kvalitný gólman, na lavičke mu bude konkurovat Darlow, který byl tiež výborný vtedy, keď byl Dubravka zranený. Čiže já si nemyslím, že v prvej sezóně treba nějako špeciálně riešiť brankára. Samozrejme, asi do ďalších sezón už áno, čím samozrejme to nebude ani Dubravkovou vinou, podľa mňa Dubravka, ako náhle opustí Newcastle, ktorý bude mať väčšie ambície, tak Dubravka si proste nájde nejaké miesto v tej Premier League. Čiže ja mám brankára, proste Martina Dubravku, za mňa istotka, stabilitka a minimálne na tú prvú sezónu, podľa mňa nie je veľmi čo riešiť. Že by sa musel meniť. Ja som sa snažil investovať do iných priestorov, tých 150 miliónov, takže jo. Za mňa ostáva v bránke Dubravka a myslím si, že úplná kvalitka. Jako ja taky súhlasím s tým, že Martin je ako kvalitní golman, o tom ako žádná, ale v momente, kdy mi vlastne zbyl rozpočet, tak to byl jeden z posledních přestupů, který jsem udělal a přivedl bych Navase z Paříže. Stál 12 milionů, prakticky je jasný, že bude chytat Donnarumma, je mu 34 let, top golman, prostě celou vyhrál několikrát Ligu mistrů a celou kariéru je výborný, za mě je lepší než Donnarumma momentálně, ale samozřejmě je jasný, že Donnarumma bude chytat, protože Donnarumma je budoucnost a na vás nebude chtít dát dvojku. Takže za mě tuhle sezonu se nějak budou střídat a v létě prostě na vás spaří, že odejde. A myslím si, že takhle ambiciozní projekt jako Newcastle by Navasovi mohl sedět. A 34 není na golmana vůbec nějak extra velký věk, takže tam podle mě může další 4 sezóny chytat a nemusí to být žádný kraj, jako jenom krátkodobý řešení. Myslím si, že ale o Navasa bude jakože bitka. Víme, že Inter podpisuje Onanu, ale automaticky sa mi vybaví možno Juventus, ktorý bude hľadať golmana miesto šťastného, ktorý je tragický. A myslím si, že do súboja by sa ti určite položil minimálne ten Juventus, teoreticky. Možno budú loviť nejakého Taliana, nevrajím, že nie, ale aj táto možnosť. Ja si myslím, že budú chtiť niekoho mladšího. Ja si myslím, že ve 34 už ho ako veľkoklub vyslovene, ako veľkoklub podepisovať nebude. Juventus není špatná možnosť, kam by teoreticky mohli jít. Myslím si, že to je také, že najreálnejšie zatiaľ. Ale ja si myslím, že tam pôjdu po nejakým Talianovi práve. Je to možné, že opäť pôjdu cestou, že hľadáme nejakého nového Buffona, ale akože nemôžem povedať, že je to úplne že nereálne podpísať Navasa. V rozkecánome sa minule bavili, že teoreticky by tam mohol byť napríklad Dean Henderson, tiež podľa mňa veľmi reálna možnosť. Neviem, koľko Dean stojí na transfermarkete, ale aj ten Navas je reálny, ale vravím, že určite by sa keď do toho priplietol podľa mňa Juventus. Jo, asi jo. Ale na vás za mě jako výborná možnost, prostě kvalitativně se vším s tou jako Dubravkově je určitě lepší na vás. No jasné. A prostě jeden stop golmanů, za mě jeden stop golmanů na světě a za takovouhle cenu s tím, že bude k dispozici, tak to za mě nešlo nechat, a i když jsem tam Dubravku na začátku měl, tak pak jsem říkal, že prostě na vás jsem. Měl jsem ho tak jenom v poznámkách dole, že na vás hodně dobrá cena. A nakonec jsem ho do té sestavy doplnil, protože jsem říkal, že prostě to je fakt top golman a ten by ten tým posunul už jenom on sám na vyšší úroveň. Tak já jsem celkovo investoval 149 milionů, takže tým pádom já už jsem nemal nějaký priestor na kupu brankára, takže já 147, no. Já 147, 3 miliony mi ještě zůstaly, ty dám na charitu. Na vyhádzov Steve'a Bruce'a. Ne, asi jo, na vyhádzov Steve'a Bruce'a. Dostane zlatý parák ode mě, od tebe dostane jenom míč. Ideme na pravého beka? Poď. Ideme na pravého beka, tam je variant, ktorý sa mne osobne veľmi páči. Luky už možno tuší, o kom rozprávam, keďže som to meno načrtol už v rozkecáno, ktoré vyšlo už trošku skôr.
nevieš, OK, tak je to Anglán, poviem to rovno, reprezentant, hráč, ktorý sa chce vrátiť do Anglicka, nie je mu to umožnené skrz vysokú výstupnú akože cenu, respektíve jeho materský klub požaduje vysoké prachy za to, aby mohol odísť. A to je Kieran Trippier. Borec, ktorý je starší, má už myslím, že 30 rokov, ak sa nemýlim, môžeme si ho aj pozrieť, že koľko má na transfermarkete rokov. Kieran Trippier, áno, už má 31, pardon, čerstvých 31, môžeme to takto povedať. Čo sa týka jeho produktivity, štatistík, vieme, že dlhodobo je vynikajúci, hráva vo výbornom týme, v Atletiku Madrid, sedí mu to, hráč, ktorý dokáže dať v pohode za sezónu 7-8 asistov, reprezentant, fakt myslím si, že chce sa vrátiť do Premier League, nemyslím si, že už tam sa tam opäť prejaví záujem Manchester United ako v tomto prestupáku a práve takýto ambiciózny celok by mohol, poviem to rovno, uspokojiť jeho požiadavky, jednak platové, jednak by mohol Newcastle zaplatiť tú cenu, ktorá je podľa transfermarketu 20 miliónov, myslím si, že Atletico bude požadovať maximálne nejakých 20-25 s ročným kontraktom, no a Trippier je proste, nechcem povedať, že víťaz, pretože vyhral jednu La Ligu, ale je to skúsený borec, stále veľmi, veľmi dobrý, takže nepriviesť takéhoto borca za také malé prachy na 1-2 roky mi príde akože totálny úlet. Navyše Kieran Trippier, vieme, už má 31 rokov, bude mať 32, na krajného beka to už môže byť dosť, ale ja hľadám fakt krátkodobé riešenie na jednu, max dve sezóny a myslím si, že Kieran Trippier toto dokonale splňuje. OK, a já tam mám teda jinou volbu. Za mě byl to jeden z hráčů, který jsem přemýšlel, ale já mám prostě problémy s jeho bráněním. Jako jeho prostě za mě nebrání dobře a směrem dopředu je výborný. A kdybych hrál na wingbacky, tak jednoznačně jeho beru. Ale na pozici jako klasického krajního beka do základu bych mu úplně tolik nevěřil skrz tu defenzivní práci. A já jsem vybral jinýho hráče, je to teda hráč z Premier League a vybral jsem tam Coufala, který stojí 12 milionů euro. Nebo podle transfermarketu 12 milionů euro a přijde mi komplexnější. Je výborný jak směrem dopředu, tak ale i směrem dozadu. Poctivý, za mě jeden momentálně z nejlepších backů v Anglii. Je mu tuším 28 nebo 29, takže ještě o 2 roky nebo o 3 roky dokonce mladší než Trippier. Takže 29. Část, no 29, takže o 2 roky mladší než Trippier, teoreticky o 3, jestli mu teďka bude 32. Takže i jako mladší varianta a myslím si, že Coufala není potřeba představovat, všichni víme, že hraje skvěle a takhle z těch hráčů, který jsem tam viděl, tak to za mě byla fakt nejlepší možná varianta. Není to velký jméno, není to nějaká superstar, hvězda, Trippier má určitě lepší marketing, ale tím přínosem pro tým si myslím, že Coufal je dál. No. Samozřejmě potom otázka, že Coufal s novým kontraktem, že jako reálně já by ho West Ham pustil, protože já keď se pozerám na samozřejmě to je také, že už len špekulatívne. No, nevrajím, že Coufal je nereálny nákup pre Newcastle, ale myslím si, že práve tie týmy môžu mať trošku problém púšťať tých hráčov do Newcastle, pretože reálne vidím Newcastle v ďalšej sezóne práve na úrovni West Hamu a Aston Villa. Niekde tam. Jo, to súhlasím, to súhlasím. No ale tak zase takhle úplne som na to už jasné. Bral, že proste, že neberem ty veľký kluby. Jasné. Vrajím, že to už by bolo moc akože také prestrelné, keby sme to riešili nejako úplne, že špeciálne. Pekné meno Coufal, určite áno. Ja som tam zvolil proste Anglána Trippiera. Ja toho kluka milujem stejne. A možno má nejaké defenzívne nedostatky sem tam, áno. Ale za na druhú stranu, teraz pracuje pod Simeonem, hrával jednak klasického pravého beka, síce tí ostatní hráči mu tam výrazne pomáhajú, ale zvládol to. A na druhej strane vravím, my ideme vyhrávať s Newcastlom v ďalšej sezóne Ligu majstrov, ale ideme bojovať, poviem to, u 8-7 miesto. A myslím si, že Trippier aj s nejakými jeho nedostatkami je stále proste brutálny kvalitný hráč na pomery Newcastlu. Čiže ja bych útočil na Ligu mistrov rovnou. S tým týmem, co tam mám, tak to je čtvrtý, pátý místo. Ideme na stopéra, tak poď teraz ty, ja to mám brutálne zaujímavé mená, to mám odstrelý dekel.
Hele, tak toho prvního, co tam mám, tak jsem říkal Jamal Lascelles, nevím, jak se úplně čte. Prostě jeho je to kapitán, je to jistota, dlouhodobě jeden z mála hráčů Newcastlu, který měli nějaký potenciál jít do nějakého lepšího, vyššího týmu. A prostě lídr, kapitán, je to šéf obrany, za mě kompletní stoper, který je výborný defenzivně, ale není to úplný dřevák a dokáže i konstruktivně rozehrát, takže za mě vlastně jediný hráč Newcastlu, kterýho jsem v základní sestavě neměnil a je za mě top, takže stál samozřejmě nula, protože už tam byl. Mm-hmm. Tak můžem teraz já prejsť na toho stopera. Mm-hmm. Ako som už trochu načrtol, že je to napísané, že je to Jamal Lomka, ten stoper, o ktorom teraz sa idem rozprávať. Je to taký, že hráč, o ktorom som veľmi často rozprával, veľmi často som ho kritizoval, ale myslím si, že v jeho novom angažmá, v ktorom zatiaľ veľmi nehráva, respektíve asi ani nebude hrávať, keďže nový manažer má nejaké iné mená, sa by som povedal, že celkom dosť vytiahol, s týmom bojoval v minulej sezóne, poviem to, o Ligu majstrov, alebo nejakú top 6, 7 možno v talianskej lige. A áno, je to, poviem to rovno, legenda Manchester United Chris Smalling, mm-hmm. ktorý meno, na ktorým som taký uvažoval, takže ktorý, to ako ktorý stojí 12 miliónov iba. Vravím, v Taliansku šiel brutálne nahor, my s Newcastlom nejdeme utočiť na nejaké tituly a podobne. Ako vravím, Lomka, Jamal, áno, hráči by sa striedali. Ten borec, ktorého mám vedľa nich, je podľa mňa mladší, ale ďaleko kvalitnejší. Takže Smalling, Lomka, Jamal. Smalling má 31, opäť staršia varianta, ale vravím, v sérii vyrástol, aktuálne jeho pozícia v AS Ríme po zranení je otázna. Hrajú tam zatiaľ iní hráči pod Mourinhom, uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Každopádne Smalling, opäť Angličan, skúsený borec. Poviem to, na tretieho stopera, respektíve druhého s tým Jamalom, myslím si, že veľmi logická voľba, opäť nejaké riešenie, jedna, dve sezóny. A hoci ja som Smallinga v United nemohol vystáť, ale tedy som očakával od United trošku iné veci, ale potom, čo Smalling predvedol v sérii A, kde v podstate fakt bojoval, poviem to, o Ligu majstrov, to trošku tak prestrelím, a dokázal byť, poviem to rovno, akože stavebnou súčasťou toho týmu, ktorý bojuje o Ligu majstrov, tak nemám dôvod, prečo by Smalling nemohol bojovať o Ligu majstrov alebo o Európsku ligu v Premier League. Že až taký drevený zas nebol a ani nie je. Takže aj dlhodobo vlastne patril v United k tým najlepším stoperom. To, že trošku lopta mu vadila, respektíve, že tí hráči okolo neho boli, akí boli, to je druhá vec. Ale vždycky som vravel, že keď majú odísť niekto z obrany, tak nech odíde Jones, nech odíde Rocho a nech odídu ďalšie mená a až potom Smalling, ktorý keď hral, tak vždycky tam predvedol nejakú, akože hral pomerne dobre, aj keď na to nemal. Ale jo, nebol hele, to kopito. No hele, já jediný, s čím mám prostě problém u Smallinga, protože taky to bylo jméno, nad kterým jsem uvažoval, ale já mám prostě problém s tou jeho rozehrávkou a vím, že úplně Newcastle nebude hrát jak Manchester City, ale přece jenom by to měl být tým, který bude útočit na evropský poháry za mě. A prostě já bych měl problém s tou jeho rozehrávkou, takže právě kvůli té rozehrávce jsem tam zvolil jiný jméno, a to je Johnny Evans z Leicesteru, který měl na transfer marketu hodnotu 7 milionů. Taky starší kluk, jeden z těch, mám tam 3 nebo 4 jako hodně zkušený. Evans je jeden z nich, společně s Navasem. A taky dlouhodobě prostě hrál v United. Myslím si, že kariéru tam udělal relativně dost dobrou, i když byl často kritizovaný. Ale měl tam i momenty, kdy naopak hrál dobře, ale teďka prostě v tom Leicesteru je výborný. Za mě jeden z top stoperů, je mu už 34, takže není nejmladší, ale je to zkušený borec. Za mě stabilita v základní sestavě společně s Jamalem, britská dvojka. No a za mě takový hráč, který není to úplně styl, že by ten tým měl posunout extra úplně nahoru. Ale myslím si, že do toho brutálně sedí a i těma zkušenostma a i tím, že je zase silnej na míči, na což jsem já hodně koukal, protože jsem chtěl, aby ten fotbal i nějakým způsobem vypadal, aby se nenakopávalo se Zumou a Smallingem. Tak Evans moje volba za 7 milionů si myslím, že je jako krásná, levná varianta. Mm-hmm, OK.
Ja som do druhého stopera investoval trošku viacej. Priznám sa, je to meno, ktoré možno fanúšikovia, ktorí nesledujú detailne Premier League, respektíve ktorí nesledujú menšie kluby, možno nebudú poznať. Je to borec, ktorý klope na dvere anglickej reprezentácie. Zatiaľ sa tam nedostal. Napríklad ja osobne by som ho zvolil v anglickej repre napríklad na úkor Tyrona Minksa. Aj keď vieme, Minks je ľavák, tento borec je pravák, takže možno preto práve nešiel. A je to práve jeho parťák zo stoperskej dvojice, Ezri Konca, ktorý stojí 25 miliónov, má iba 23 rokov. Už druhú alebo tretiu sezónu podáva v Aston Ville brutálne výkony, stále mladý kluk v minulej sezóne, poviem to, jeden z najlepších hráčov celej Aston Ville, nezastaviteľný, fakt proste borec, na ktorého je radosť pozerať. V minulej sezóne 36 zápasov odohral, fakt nikoho tam cez seba nepustil. S Minksom vytvorili brutálnu dvojicu. Myslím si, že reálne by stál oveľa viacej, pretože je to Angličan, mladý Angličan, a myslím si, že kľudne by si za neho Aston Villa pýtala možno aj 50 miliónov, respektíve by ho ani pustiť nechcela, ale tak na to sme už nepozerali v tomto videu. Cenovka 25 miliónov na transfermarkete. Musel som to využiť, pretože toto by bol reálne možno borec, ktorý by dokázal ustať v Newcastle možno aj 1-2 nejaké ďalšie obmeňovacie vlny. Mladý Angličan, hodne kvalitný, bude sa ešte zlepšovať. Fakt výborné meno, reprezentant Anglicka do 21. Za 25 miliónov takéhoto hráča, poviem to rovno, z konkurenčnej Aston Villa, musel som ho ukradnúť. Takže moja stoperská dvojica Smalling, Ezri Konca, s tým, že vlastne na pravej obrane Kieran Trippier. Takže ja zatiaľ celá anglická obrana. Uh-huh. A levej back? Levej back, teraz ani z hlavy neviem, musím pozrieť, ok, otvorím to. A tak tam ideme do mena, ktoré som ti trošku tak ukázal. Uh-huh. Myslím si, že máme stejného hráče tam. No. V minulom rozkecáno som ti ho ukázal, že proste borec, ktorý tam duchci tie asistencie, jedna radosť, a to je Kostič. Je to tak, mám stejného hráče, takže výborná voľba, veľko. Chválim. 20 miliónov za tohto. Ako, ja som to zobral akože hodne ofenzívne. Kostič Trippier je akože brutál. Jo, hlavne v štvorčlenej obrane, ale samozrejme vieme tam dať Jamala, hrá to 3-4-3 a nejako tú zálohu upraviť. Áno, posadí toho môjho záložníka, tú moju desiatku a zmení to. Čiže nemusíme to vyslovene duchtiť len do toho rozostavenia, ktoré vám teraz rozprávam. Áno. Čiže ja hrám rozostavenie napísané 4-2-3-1, ale keďže ten Jamal je pomerne kvalitný obranca, vieme to prepnúť na wingbackov, máme tam Kostiča s Trippierom, ktorý na wingbackoch proste pália neuveriteľné bomby. Čiže aj takýto variant je použiteľný. Kostič, vravím, dlhodobo proste jeden z najlepších wingbackov, bývalý krídelník, respektíve sem tam aj teraz zahra na krídle, a tie jeho staty sú brutálne. Fakt to ako... Ten je šílený, ako toho vynechat by byl úplný hřích, a myslím si, že to bude asi úplně... Myslím si, že dva hráči budeme mít stejný a on je jeden z nich. No já mám samozřejmě taky toho Kostiče. Jediný, s čím jako já mám jako problém, tak je, že... že za mě to mám jako víc vyvážený, no. Že za mě Coufal jako směrem dozadu je úplně jinde než Trippier, takže je taky jako ten defenzivnější, zatímco Kostič je ten ofenzivnější jako back. Mm-hmm. To je jenom takovej point k tomu, že... Ale samozřejmě, jak říkám, každý má jinou taktiku, záleží, koho budeš mít ještě v záloze, že jo? Ja len vravím, že dodám, že to, že mám napísané takúto zostavu, neznamená, že tak to musí byť. Ako som už aj načrtol, že ten Smalling lomka Jamal, že tam sa vlastne môžu striedať, že to nemám tak pevne dané. Rovnako hráč, ktorého mám na lavičke, by možno pre niekoho iného bol jasný základ. Ja som ho tam nedal, aby som tam mal viac hráčov Newcastle, ale ten hráč na tej lavičke je možno jasný základ. A kto? Potom ho poviem, toho lavičkára. Okay. Ale je to fakt veľké meno, čiže v tomto smere vieme nejako rotovať, alternovať, vravím, môže nastúpiť Lascelles, Jamal, naľavo Kostič, napravo Trippier, prepnú na 3-4-3 napríklad, záložníku na to mám výborných a bude to v pohode. Čiže ja rozprávam do 4-2-3-1, ale nemusí to tak byť. Ja viem, že títo dvaja, proste to je trochu šialené rozostavenie, šialená ofenzíva z mojej strany, ale vravím, je to také dosť flexibilné podľa mňa celý ten môj tým, takže vieme hrať rôznymi štýlmi. Takže Kostič. Yes. Yes. Já jenom ještě k tomu Kostičovi, tak ono, proč jsem ho dal na levýho beka, přestože je to wingback, tak ještě potom pochopíte, až uvidíte, koho mám na levém křídle. Protože jsem to tak trošku jako míchal
že když to řeknu, tak na pravém křídle mám klasický křídlo, na levém křídle mám hráče, který je něco mezi útočníkem a podhrotem, ale může hrát i vlevo, prakticky jaký ofenzivní univerzál, ale není to klasický křídlo, takže proto mám třeba i Kostiče vlevo, aby právě on spíš roztahoval tu jako šířku hřiště a to levý křídlo se dostalo víc do středu, ale k tomu se ještě dostanem. Mm-hmm. Střed zálohy. Můžem já povedať, lebo já tu mám hráče Newcastle a to je vlastně nová posila Joey Willock, hráč, ktorý sa v Newcastle veľmi osvedčil, veľmi sa mi páči jeho využívanie proste na pozíciu box-to-box hráča, ktorý doplňa ofenzívu. Či už v tom mojom rozostavení 4-2-3-1, alebo v tom rozostavení, poviem to 3-4-3, je to hráč, ktorý mal by tam nejakú free rolu, vie chodiť z druhej vlny, vie dávať góly. Opäť mladý Angličan, to je dôležité, takže ja už mám vlastne 4. Angličana v základnej jedenáske, ktorý stál veľké prachy, myslím si, že posadiť ho alebo rozmýšľať, že by nemal hrávať, za mňa blbosť, radšej investujeme prachy na iné potrebné miesta, takže za mňa Joey Willock akože jednoznačne súčasť základnej jedenáctky, si dovolím povedať, že možno v aktuálnom Arsenale by aj hrával on pravidelne, takže ja som bol jeho kritik, respektíve nikdy som mu neveril, veľa ľudí ho dávalo proste na pozíciu desiatky, to pre mňa nie je pre neho ideálna pozícia, proste on nie je kreatívny a proste nesedí mu to, ale keď má tú pozíciu toho hráča, ktorý behá medzi 16-kami, je mu umožnené chodiť do 16-ky, tak je veľmi platný, takže ja mám na pozícii box-to-box hráča Joeyho Willocka, pravý mladý kluk, určite podľa mňa na tú prvú, druhú sezónu voľba veľmi, veľmi kvalitná. Jo. A moje voľba, mám tam vlastne dva, mám úplne stejný rozestavenie jak ty, což je dobře. Aspoň se to bude dobře počítat nebo respektive dobře ukazovat. A moje první volba na defenzivním záložníkovi je Neuhaus. Krása. 28 milionů, brutální hráč, který vlastně měl jít do Bayernu teďka. Okay. Ale Gladbach si za něj řekl jako velký prachy s tím, že nakonec vzali... mi vypadlo jméno z Lipska... Sabicer. Yes, díky, Sabicera. A Neuhaus tam teda nešel a já kvůli tomu, že už nejde do Bayernu, tak nevidím moc možnost, kam jinam by mohl jít. Protože hráči z německé Bundesligy jsou často podceňovaní a nejsou... No prostě neberou je tolik ty týmy. Hovorilo se o Liverpoole, respektive stále se hovorí o Liverpoole. Mhm. Mm-hmm. To jako za mě Neuhaus je fakt top fotbalista, který by měl hrát v top klubu, jenom za mě prostě ty hráči z Bundesligy jsou podceňovaný a myslím si, že za 28 je to vlastně můj druhej nejdražší hráč celého týmu, Neuhaus. Mm-hmm. A za mě je úplně brutální, jako je to fakt top záložník, takže a ten můj celkový ten střed zálohy je úplně nesmyslný pro mě, jako můj. Takže Neuhaus extrémně výborný na míči, velmi silný defenzivně, takže tam podle mě, jako souhlasím, Willock je kvalitní fotbalista, ale ve srovnání s Neuhausem tam podle mě nemá jako šanci, to je podle mě jako top level. Jasné, určitě ano. Já mám na té pozici, povím toho Neuhausa, skôr jiného fotbalistu, sice nevím, koho máš ty na tom behavom, alebo ako, ale... Ja mám na pozíciu, poviem také toho viac stiahnutého, opäť hráča, ktorý možno vám nebude nejako menom rezonovať, respektíve možno ho nebude ani veľa z vás poznať, možno pár fanúšikov francúzskej Ligue 1 a ľudia, ktorí sledujete francúzsku ligu, respektíve fandíte Marseille, tak viete, že v týme je, poviem to, taký nevybrúsený diamantík, hráč, ktorý v prípade toho, že Payet je zranený alebo je out, myslím, že Payet je kapitán, ak sa nemýlim, na to rozprávam dobre, ak nie, tak Mandanda. Každopádne tento borec má 21 rokov a už teraz robí kapitána Marseille a je to Boubacar Kamara, defenzívny záložník, obrovský talent, hráč, ktorý proste bude v najbližšom prestupáku určite z Marseille odchádzať, ako vravím, nezaujímavé meno proste pre fanúšikov, možno niekto fakt ho ani nepozná, ale kto sleduje trošku futbal a má trochu načítané, tak vie, že je to veľmi dobrý hráč s veľmi dobrým minulým rokom a čo je dôležité, tak je to môj prvý hráč, ktorý vlastne bude prichádzať zadarmo, keďže jemu končí kontrakt, takže jeho som podpísal zadarmo. Takže Kamara,
nie ten váš obľúbený český, respektíve hráč, ktorý má fínsku národnosť, ale je to Kamara, ktorý má 21 rokov a už štvrtý rok hráva základ v Marseille. Takže to asi hovorí dosť podľa mňa o jeho kvalite a podpísať ho zdarma je proste fantastické. Ja som viac investoval do ofenzívy, do tej lavičky, takže snažil som sa podpísať hráča do zálohy zdarma. A poviem to rovno, lepší hráč zdarma, reálny, tam proste nebol. No je a ja mám tam také hráče práve zdarma. No, myslím si, že to bude Kessie. Ja som Kessieho neuvažoval. Ale není to Kessie. Není to Kessie. Ale je to taky, je to, nad Kessiem som taky přemýšlel. Ja som Kessieho ale... tam nechcel uvažovať. Ja som si povedal, že Kessie je moc už za mňa. A za mě je Kessie by byl úplně jako reálnej. A vzal jsem teda taky hráče z italské ligy, taky za free a je to Brozovič. Ty krás, to... tak to si zandal. Je to já jsem Broza nebral, kámo, já jsem Broza nebral. Já vím, že jsme si to nepísali, ale já jsem Broza nebral skrz to, že jsem si vrával, takže toto je nereálné, tak já jsem si Broza nevzal. Já třeba si nemyslím, že Brozo, protože on nemá zas tak velký jméno, Brozo. A to je podle mě s tím... Já jsem hlavně bral v úvahu to, že Kokos hraje Ligu majstrů pravidelně, vyhrál titul, že je to CES. Prakticky, já jsem ho preto odmětl. Samozřejmě Brozo, Kamara je trošku iná kvalita, tak preto jsem vlastně bral Kamaru, lebo jsem si u Broza povedal, že to je asi trochu už CES. Ale v podstatě, keď ho máš zadarmo, tak já si ho tam jako keby, že tiež můžem hodit, hej, a má tam Broza. Ale já vravím, že mně už to přišlo prostě Brozo hodně CES. Že toto už je nereálné. Ale no to je možná takhle, já si myslím, že je klidně reálný, aby Brozo skončil prostě v Newcastlu, protože reálně nejsem si jistý, jestli ho velkokluby úplně budou chtít. Já bych ho hrozně chtěl do United, ale nejsem si jistý tím, že ho velkokluby budou chtít skrz to, že on nemá prostě ten hype. Občas tam byly nějaký problémy s tím, že je Chorvat, horká krev a tak dále, takže není to úplně taky ten hodný kluk do kabiny. A ne každý trenér ho úplně musí chtít, ale pro mě jako úplně top fotbalista a chtěl jsem mít ten střed zálohy jako spíš defenzivně laděný, takže proto dvojce Brozo Neuhaus. Tak samozřejmě, prostě dva... já vravím, že já jsem Broza mal napísaného. Tak těžo, můžeš si ho vyměnit klidně, si ho vyměň. Tak je to v podstatě hrát za hráče, tak klidně si tam můžem dát Broza, a která jasné, že je lepší jako Kamara, ak teda Kamaru nepoznáte, tak aspoň jsem vám prezradil jméno šikovného defenzivního záložníka. Tak ak teda uvažujeme, že Brozo áno, tak tým pádom mám zálohu Brozo Vilok, veľmi zaujímavá záloha a yes. je tam Brozo. No. Ja si fakt myslím, akože ok, uznal si mi to, že Brozo áno, ja si ale myslím, že to je nereálny prestup. Že proste hráč, ktorý hrá pravidelne Ligu majstrov, tak kokos, toho Newcastlu ho nezlákame. Hele, za mě by hrozně záleželo, kdo další by tam přišel a tak dále. Já tam teda nemám žádný jako takový to velký jméno, jako ten tahák. Já tam jsem fakt přemýšlel hlavně nad tím fotbalovým. Ale hele, já právě si říkám to, že kam on by nám vlastně šel, jo, Brozo. Já bych hrozně rád věřil tomu, že po něm půjdou United, ale upřímně tomu moc jako nevěřím. A hele, uvidíme, třeba prostě podepíše v Interu, nebo třeba skončí v United, nebo v Liverpoolu, nebo někde jinde, ale nemyslím si, že Newcastle je bez šance, nemyslím si to. A zvlášť Chorvata a tyhle, jako je to trochu jich, a tam prostě jim trochu zamáváš penězma a už to taky vypadá jinak. Takže já si myslím, že Brozo by se dal utáhnout na finance a na samozřejmě zajímavý fotbalový projekt. A jako jeden z těch hráčů, okolo kterých se to bude stavět, jo? Samozřejmě. Takže tak. Ale za mě třeba Neuhaus je prostě lepší jak Brozo ještě. No jasné, toho Neuhaus asi vytěhl skvěle. Takže jako je jako Brozo jako dobrý, ale prostě nebyl by tam, jako je výborný, ale nebyl by tam prostě jako největší ani jako určitě hvězda, no. Takže moje záloha teda Brozo Neuhaus. Ok, tak Brozo a Joey Willock. Ok, pravý křídlo. No pojď ty. Ok, a je to můj nejdražší hráč. Mistr Klička. Mistr tahám celý tým. Mistr je tam 10 hráčů a jsem tam já. A je to Wilfried Zaha. OK. Wilfried Zaha 45 milionů. Nejdražší hráč v celém mém týmu, ale za mě prostě chtěl jsem tam někoho fakt brutálně.
kdo dokáže rozhodovat zápasy sám, dokáže přihrát, dokáže dávat góly, je rozdílový, navíc je to Anglán a už jako brutálně zkušený. No, ale dodám, že víme, že reprezentuje Pobřeží slonoviny, jo? Jo, reprezentuje, protože nehraje v anglický reper, kde je totální přetlak, ale je to Anglán, prostě jo, reprezentovat celou dobu. Home ground player prostě. No, jasně. Mm. No, takže za mě Wilfried Zaha, můj nejdražší, suverénně nejdražší hráč a tahoun ofenzívy, když já tu ofenzívu mám tak nabitou, že vůbec nevím, kde je můj tahoun tam. Ale Zaha určitě jeden z těch jako hodně klíčových. A hráč, který má jednoznačně okamžitě na top klub, jenom prostě už tu šanci asi ani nedostane. A reálně si myslím, že on v tom Newcastle skončí ve skutečnosti. Jako hodně si to myslím. OK, tak ty si šiel po drahom hráčovi, ja som šiel po hráčovi, ktorý nemá až takú veľkú cenu, ale tiež môžeme povedať, že je to Mr. Dribbling, ktorého jeden čas, ale respektíve aj možno toto leto, chcel Liverpool. Nie je to žiadny Adama Traore ani podobné. Už som si myslel, ty vole. Nie, kam, určite nie. Ale je to borec, ktorý síce hral minulý rok Championship, to je pravda, ale v tejto sezóne, respektíve aj v jeho prvej sezóne, v Premier League už predvádzal v mladom veku relatívne veľmi dobré výkony. Minulý rok to bolo ešte lepšie a úvod do tejto sezóny mal brutálny. 7 zápasov, 4 góly a za 27 miliónov privádzame šikovné, poviem to rovno, pravé krídlo zo Senegalu a to je Ismaila Sarr z Watfordu. 27 miliónov. To je za mňa akože cena veľmi, veľmi dobrá a borec je neuveriteľne šikovný. Dribbling, všetko, chodí do 16-ky, robí rozdiel, možno Zaha kvalitatívne trošku lepší, ale ja som pozeral, že Sarr má iba 23 rokov, za takúto nezmyselnú cenu takého šikovného borca priviesť, ktorý podľa mňa v tejto sezóne ešte ukáže veľké veci, začal fantasticky, 7 zápasov, 4 góly, je zatiaľ výborné, hráva iba vo Watforde a myslím si, že kľudne v tejto sezóne dá aj 10+10, že je to reálne a takéhoto mladého borca nepriviesť za takéto prachy je podľa mňa hriech, takže ja mám Ismailu Sarra. Jako ja mu tolik neveřím, mne přijde, že on dostal brutální hype kvôli tomu, že dal 2 góly Liverpoolu a od tý doby som o ňom neslyšel. Tak bol v Championship, no, možno preto. A měl tam nejaké dobrý jako čísla, jo? Ak sa pozrieme na jeho čísla v Championship, 13+10. Tak to je super, no. Jako zajímavá možnosť, No, jako ja upřímne bych ho tam jako nedal, ale not bad, not fail. Ofenzivní záložník, tam si myslím, že máme stejný jméno. Zdarma. Je to tak? Jay-Z. Je to tak? Jay-Z Lingard. Je to tak? Není o čem. To je to král a doufám, že to kurva nestane, protože on patří do United. Dneska jinak vyšly zprávy, že za 15 milionů v januári je k dispozici. Jako fakt? Ako bulvár. Bulvár zatiaľ. No dobře, pokud to neřekne Fabrizio Romano, tak mě to nezajímá. Zatiaľ nie, ale už sa to objavili ty správy, že vraj nechce podpísať kontrakt. Tyvo, to byla obrovská škoda, ale no snad ne. Každopádně Lingard, máme tam stejný jméno, tam jako není o čem, takže free hráče máme stejný, Lingard Brozo. Jo, Lingard Brozo. OK. Levý křídlo? Levé křídlo môžem začať ja. To je práve to, o čom som rozprával, že vieme tam alternovať, vie tam zahrať práve Lingard, vie tam zahrať Saint-Maximin, ktorého mám napísaného v súpiske, ale aby som bol taký, že poviem tých hráčov, ktorých som nakúpil, tak urobím takú teraz rošádu pre vás, ktorí to počúvate, že dám Lingarda na to ľavé krídlo, aj tak tam bude brúsiť tú lajnu Kostič a na pozíciu desiatky, poviem to takto, hodím Pedra Gonçalvesa z 25 miliónov. Je to hráč, ktorý nahradil Bruna. Můžu jenom, jsem ho tam chtěl dávat taky, ale on nehraje uprostřed, ale hraje vpravo. Viem, v tejto sezóne hráva vpravo, v minulé sezóne hrával v strede, ale ako vravím, že celý ten tým je urobený tak, že hráva buď desku, hráva buď práve krídlo a keď sa pozrie spätne, tak hrá oba posty. Minulý rok hral určite desiatku.
a celé to také, že každý tam je zahrať potřebuje na každej pozícii. Okay, takže okay, ja som ho bral ako desiatku, lomku, pravé krídlo, s tým, že Lingard vie hrať naľavo, Sar hrá napravo, González vie hrať napravo, Lingard hrá desku a San Maximán hrá ľavé krídlo. Hej, čiže ja som to urobil takýmto štýlom, že preto som aj povedal, že beriem nejakého hráča ako keby na lavičku a vieme tam alternovať s tými menami. Takže poviem teraz, Pedro González tam bude, takže moja ofenzívna trojica bez San Maximána je teda Pedro González, Lingard a Ismail Assar. Okay? A kľudne sa to môže s tým Maximánom meniť a rotovať. Yes, takže chápu. Pedro González, 25 miliónov, vravím, mám štyroch hráčov v podstate na tri posty. San Maximán, Lingard, Assar, González. González ukázal potom, keď odišiel vlastne Bruno, že je brutálne gólový, strašne veľa gólov dával. A síce mám útočníka veľmi kvalitného, úplný, že strop, ale ďalšia podpora útoku je podľa mňa len vítaná, takže Sar, Lingard, Pedro González je moja trojka pred Brozom a Willockom. OK, a moje voľba je hráč, ktorý sa v Premier League neprosadil, ale od tej doby, co odešel, tak má nejlepší čísla v Európe. Kaj si tipnout? Tadič. Jo, ver. Dušan, the creative god. Tadič. Kreativní kámo, ale na Tadiče nemůžeš říct ani slovo. Ten borec dává nesmysl čísla. On má prostě čísla jak Messi. On má čísla jak Messi. A ne jednu sezonu, má tři roky v řadě čísla jak Messi prostě. To je úplný blázen, to je úplný. Já jsem koukal, minulý rok měl zase snad nejvíc kanadských bodů ze všech, nebo byl nějak úplně nahoře extrémně. Mm-hmm. No, prostě Tadič jako... Jedna poznámka k tvojmu týmu. Nemáš ten tým velmi starý? Jakoby... Máš tam Navasa, na pravé obraně si dával Coufala, potom tak si dával vlastně stopero, Evance. Si dával Evans, který je starý, vedle Evance je Jamal, ok, to je v pohodě, naravo máš koho? Kostiča? Kostiče. To je už nějaký 28, Brozo 28... Neuhaus 24, to je mladý, Lingard 29, Zaha 28, 29 a teraz aj Tadiš má už cez 30, ty máš takých veteránov skoro už. Ja, kurva, nejsou veteráni, že mi 29, vole. Tak ale všetci 28, 29, 30 niektorí už. Ale ja jdu na skúšenosť, potom sa ten tým proste vymiení, ale myslím si, že na okamžitý jako úspech, ale ja to beru i z toho, co my sme říkali, že Newcastle proste nekupuje teďka hráče, není to Leicester, ktorý chce koupiť hráče. Jasne, a jasne. Doufá, že dalších 8 let tam ty hráči budou hrát. Ja to beru tak, že tyhle hráči sú tam proste na 4 roky. Na 4 roky, aby se ten tým posunul dál a postupně se samozřejmě bude obměňovat každý rok se bude obměňovat a ten tým půjde nahoru, ale kvalitativně prostě nemůžeš vynechat hráč jako Tadiče za 16 milionů. To je za mě jako úplná jako šílenost. Plus samozřejmě tam mám taky San Maximána, to je jasný, plus Miguel Almiron tam může alternovat, prostě stejný hráč jako tam máš ty, že jo? Jo, jasné. A, ale za mě Tadič jako je tak obrovská kvalita, co se týče kreativity, co se týče produktivity, že ho prostě nemůžeš jako odmítnout a nebo o něm nejde jako vůbec pochybovat, že jako já jsem se nekoukal jako přímo na čísla, nebo nemám tady u sebe dohledaný konkrétní, ale vím, že když se podíváme, tak on bude fakt úroveň Messi prostě, že on je úroveň Messi, góly, asistence. Neviem, či troufňaš Messiho. No ako asi ho úplne netroufne, ale je fakt plus minus. V tejto sezóne má zatiaľ 4 plus 6 za 10 zápasov a v minulej sezóne iba v rámci Eredivisie má 34 zápasov, 14 gólov, 18 asistencií. No. A on je proste úplne blázen. A to je 14 plus 18 a to sa bavíme jenom v lize. Tam sú poháry, neviem, jestli byli i v evropských pohárech. Pamatuju si i predtým v lize mistru, jak to tam ničil úplne. Takže ono tak to je úplne jedno. Len dodám, že v prvom roku, to je 18-19, áno, je to už 2 roky späť, mal neuveriteľných 28 plus 13. No, to je úplne šílený. Tyhle. Ale teraz takže ušiel s číslami dole. Išiel na takých, poviem to, minulá sezóna 14 plus 18 v rámci Eredivisie. Jo. No jasně, ale to je furt jako, že to je jako furt masakr, že jo. Takže Tadič prostě, Tadič je jako creative god a myslím si, že pro mýho neúnavného zabijáka v útoku by
kdyby za sebou měl Tadiče s Lingardem, tak by byl velmi šťastný. A zároveň to jsem i se zmiňoval s tím Kostičem, že prostě chtěl jsem jít na křídle někoho, kdo se stahuje do prostřed a nebude tam Kostičovi zavázet na té lajně, protože on je brutálně produktivní, on je hodně ofenzivní a chtěl jsem mu tu lajnu nechat volnou, takže jsem vyloženě schválně nechtěl klasický levý křídlo, ale hledal jsem tam někoho, kdo se bude víc stahovat do středu, uvolní mu tam ten prostor a bude operovat společně s Lingardem uprostřed. S tím, že naopak zase vpravo mám Zaha Coufal, to je klasická taková staromodní vyrovnaný back, klasický křídlo a nalevo jsem chtěl mít trošku něco jiného, aby ten tým byl trochu flexibilní. A Lingardský se pak známe často. Lingard často hrává jinak na ľavom krídle, že posledné zápasy, respektive roky, ale tak aj napravo to dokáže určitě, ano. Útočníka tým pádom idem ja tentokrát prvý a ja tam mám borca, ktorý stojí 20 miliónov. Respektíve, borec stojí určite viacej, ale trošku som využil to, že minulý rok nebol jeho, ale predtým roky bol jeho a tento je opäť jeho. A to je proste hráč, ktorý by podľa mňa mohol byť aj na dlhšie ako na tie 2 roky alebo na 3. A to je Musa Dembele. OK. 20 miliónov, za mňa hriech nekúpiť. Výborný futbalista, výborný hráč, opäť v mladšom ale on veku. Prakticky, ale už 2 roky, kámo, nehrál dobře. Rok, ne, Dembele. Rok. Ale no ten rok měl úplně tragický, ale ani předtím nebylo nějak to. Ne? Já myslím, výborné, že už tu sezónu předtím. Čísla. Výborné čísla, podľa mňa. Ak sa pozrieme na to, má stále iba 25 rokov, vrajím. Ja som pozeral na vek. V tejto sezóne 6 zápasov, 4 góly, 1 asistencia, iba v rámci League One. Čiže borec, ako tvrdil v minulej sezóne, že už strátil motiváciu, tak zjavne v Atletiku potom, aká to bola fraška, tak ju nabral opäť. A rok predtým sezóna sa prerušila a do lockdownu mal 16 gólov, iba v League One. A za mňa za 20 miliónov takého hráča priviesť je fakt vynikajúce. A dokonca bude braný ešte zrejme, teraz neviem, kedy presne začínal vo Fulhame, začínal tam v sezóne 12-13 a neviem, kedy tam prišiel ako mladý chlapec do toho Fulhamu, môžeme si to zistiť. V roku 2012 z Parížu to mal koľko rokov? 6-18, možno dosť tesne splňa aj podmienku homeground hráča, ale skôr asi nie, ale možno áno. Takže ja som volil Musu Dembeleho za 20, podľa mňa ťažko nájsť lepšieho strikera. Tak to ja tie veľmi rýchle vyveru z omylu. No, to som zvedavý. Má boj, už veľmi skúšený, jak som říkal, nestavím tým na příštích 10 let, ale na současnou kvalitu. Ďalší veterán? Není to žádný veterán, je to kluk, ktorý mu... od kterýho to nikdo nečekal a je to my boy jeden, nebo myslím, že byl jeden roky nejlepší střelec Premier League, pan Jamie Vardy. Ale to je kámo nereál. Co není, je to Leicester, kámo. Je to Leicester. Je to Leicester. Není to nereálné. Nereálné. Řekli jsme, že nemůžeme velkokluby, ale Leicester není prostě velkoklub. A ako... Ja chápem, že určite si splnil tie podmienky a tie okrajové veci, súhlasím určite áno, pretože pravidla si dodržal, ale čisto keď sa na to tak pozrieme, tak Vardy sa veľakrát vyjadril, že proste z Leicesteru už nikdy neodíde. No, čiže ja viem, a co když, že si... ja, hele, počkej, ako ja vím, že sa tak vyjadril, uvidíme, jak by se vyjadril, kdyby mu prišla nabídka s trojnásobným platem, ktorý má teď. Na Nitalks. V Arsenalu by nedostal tolik. Za mě je to, za je to možný. No, za mě si splnil pravidla, to tolerujem, ale nemyslím si, že Jamie Vardy už někdy opustí prostě Leicester City. On to už viackrát povedal, že Leicester je jeho. Takže já v tomto smere šikovně si to uhral podle mě a cením, ale za mě Vardy už je ten hráč, který nie. Já si myslím, že tam, hele, prostě ty finance, to je stejný jako s Brozem. Já si taky myslím, Brozo by tam taky za normálních okolností nešel. A koľko stojí Vardy? No právě 7 miliónů krásných. No tak keby si chcel, tak si môžeš kúpiť v zime Cavaniho za 6. A to ti uznám skôr.
Teoreticky je jedno, prostě jestli Vardy nebo Cavani, ale upřímně radši jako Vardyho, než jako, a Cavaniho miluju nejvíc, jako, ale prostě Vardy je prostě zabiják totální. Ako já souhlasím, že v tomto směru ano, ale já jsem se na toho hráče pozeral. Jakože, tak mám tam dát Cavaniho. Nie, akože, áno, daj tam Cavaniho, áno. Nie, daj tam Cavaniho, lebo hneď ti ho napadnem, že proste Cavani je sklenený a že to Kellyho Wilson neutiahne. Mám tam furt Vardyho. Ne, nemáš, kámo, nie, Vardyho je reálny. Dobrý, mám tam Cavaniho, dobrý, tak dám tam Cavaniho, ale za mě je reálny ten Vardy a hlavně jako skrz pravidla jsem splnil, že jo? Jako pravidla si splnil, kámo, je nereálny. Fakt je nereálný, kámo. Total. No dobře, nelíbí se mi to, ale dal jsem ho teda pryč a mám tam Cavaniho. A ušetřil si milion někde ještě, kámo. No, ušetřil jsem, mám 146. No. No, takže mám 4 miliony. Tak ale z toho Vardy, jak tam vytíhal za 7 milionů, tak to je škandál. Kámo, ale řekli jsme, nebereme top kluby. A to jsem splnil. Já vím, že jsi splnil, kámo, ale schválně napíšte aj vy ľudia, či podľa mňa je vás možné, aby Vardy opustil Leicester City a šel do Newcastle. Jakože nehnevajte sa. Šel do Newcastle s trojnásobným platem, s tím, že mu strojnásobný plat, to je dost podstatný. Ne s dvojnásobným, s trojnásobným plat. Já, ne, to je hrozný vlet, kámo. Cavani, jednoznačně. Cavaniho ti uznám, kúpiš ho už v zime a zachráníš. No, jako tak Cavaniho úplně v klidu, tam jako to si myslím, že hlavně je reálná možnost, jako, takže. Aj v zime, za 6. No, za 6 asi ne, ale jako je to reálné. Takže za 6 má hodnotu, no. No, jasně. A Cavani prostě, tak tam víme, góly prostě dává, letos teda ne, protože ani nehraje, že jo, tam nemá kdy, ale minulý rok, když hrál, prostě Cavani je král, je produktivní, je, ty vole, i ve svém věku tam lítá jak absolutní šílenec a má fyzičku 20-letýho kluka, který právě začíná kariéru. Takže záruka gólů Cavani. Není podle mě, o čem je to vítěz a tak dále, prostě Cavani je král. A plus na lavice prostě samozřejmě Callum Wilson, že jo, to je taky pan střelec. A zbyly mi tam 4 miliony, takže můžu podepsat ještě Zlatana na lavičku. Ale to je těž velmi reálné. No, myslíš si, že ne, jakože off, já si o tom jako nepíšu, ale myslíš si, že Zlatan je nereálný do Newcastle? Myslím si, že ano. Já si myslím, že Zlatan ukončí kariéru v ACčku. Myslíš, jo? Myslím si, že tento rok už bude ten, kdy Zlatan ukončí. Ty jo, tak to doufám, že ne. Tak doufám aj, že se to nestane, ale fakt se reálně pozrime na jeho zdraví a je všetko. Už je to asi... No hlavně kámo neukončí, on řekl, že bude hrát na mistrovství světa, že jo? Ale víš... Nie, kámo. Sice jak je na tom Švédsko, kde se obec kvalifikují. To je prvá věc. Schválně můžeme si pozrieť teraz tabulku, že ako sa im darí Švédsku, či tam vôbec sú. Podľa mňa skôr nie, ale ja si fakt myslím, že to skončilo no so Zlatanom už, že on už ďalší rok hrať nebude. Pozrieme sa na tabulku. Kámo, Švédsko je prvé, OK, ešte si pred Španielom ešte. Takže Zlatan, ešte možno ten Zlatan rok 22, tam. Zlatan 22. Ale ja si myslím, že už to AC bude taký ten klub, ktorý bude mu pasovať a ja mu hrozne prajem, aby vyhral titul s ACčkom a to by bol strašný. Jo, ja taký hrozne moc. Ste úplný boh. Hrozný boh. Takže ja som teda toho hráča z lavičky vyťahol. Môžem povedať lavičku Darlow, Jamal, Mankio alebo Lewis na krajného beka. Longstaff, San Maximán, Almiron a Wilson. Yes, to máme prakticky stejný s tím, že já tam mám ještě Viloka, no. No, ty máš Viloka, já mám Viloka v základě, jo. Jasný. No, jasný, ale prakticky ta lavička je stejná, tam to ani psát ani nemusíme asi. To ani písať nemusíme velmi. Takže aby jsme to nějak zosumarizovali, Dubravka, Trippier, Ezri Konca, Smalling, Kostič, Brozovič, Vilok, Ismaila Sar, Lingard, respektive González, Lingard a v útoku Musa Dembele. A moje sestava Navas, Coufal, Lascelles, Evans, Kostič, Brozovič, Neuhaus, Zaha, Lingard, Tadič, Cavani. Veterán FC prostě. Kámo, já jsem přesvědčený, že ten tým mám prostě lepší. Ne, když půjdeme post, no tak ještě, tak, hele, na závěr jdeme post po postu. Jo? Jdeme post po postu.
Celkovo vás... vyhrávám, kámo. Ne. Pojďme po postu, protože já jsem přesvědčený, že vyhraju. Na vás? Tak to je jasné, to či uznám. Na vás Dubravka 1-0. Soufal Trippier, za mě 2-0. Trippier, jako. Trippier, je to náš. Kámo, určitě Trippier. No, dobrý, tak to ani dělat nemusíme. Jsi úplný magor, ty vole. Prečo? Jak můžeš dát Trippiera před Soufala? Ty mi chceš říct, že kdyby si trénoval Newcastle a měl si vybrat jednoho z dvojice Trippier Soufal, tak si vybereš Trippiera. Určitě ano, kámo. Tak si úplný magor. Do dvoučlený, do čtyřčlený obrany si vybereš Trippiera před Soufalem, jo. Trippier all the way. Ty jsi úplný blázen. To seš fakt magor, kámo. To je úplně nereálný. Napojme to seš úplný magor. To není prostě možný. Kámo, ty vole, když jsme se tady bavili o Soufalovi, že je jeden z nejlepších pravých backů současnosti. O Trippierovi jsme to v životě neřekli. No, v Premier League, no jasně. O Trippierovi bych to v životě neřekl. Ne, za mě Trippier, kámo. Ne, Trippier je výborný wingback, ale na beka je děravý směrem dozadu. On nemůže hrát ve čtyřčlenné obraně. A vůbec už ho nemůžeš srovnávat s Soufalem, který je výborný sedem do zádu. Kámo, tohle je větší skandál než Pedri v nominaci. Iba hraješ na srdiečka českým fanoušikom, kámo. Nehraju na srdiečka. Áno, chceš lajky a chceš body, kámo. Preto to hraješ na Soufala. Ne. Tomu sám nevěříš tomuhle, vole. Já si dám naľavo Božila, kámo, a tiež budem hrať na srdiečka. Ty seš blbec, ty vole. Ne, kámo, ne, reálně jsme nedávno několik podcastů zpátky říkali, že Soufal je jeden z nejlepších backů v Premier League. No, jo. O Trippierovi jsme to ani jeden v životě neřekli. A ani nikdy neřekneme. Za mě Trippier. OK, jdeme dále. No tak to jsi úplně, já nejdu. To nemá smysl, kámo. Jak může dát Trippiera před Soufala, to je úplná píčovina prostě. To je jak kdybych ti řekl, vole, že ten, vole. No nevím, vole. No, že pojďme ďalej. Ne, nejdu dál, vole, když to neuznáš, kurva, vole. Proč jsem to mal uznat? Tak protože je to úplná sračka, že jo. Ty jsi fakt retard, no tak pojďme dál. Smalling, Enzy Konca. Já mám, dáme celou stoperskou dvojici, já mám Evans, Lascelles. Mhm. To je za mě asi vyrovnaný, ten Konca je fakt dobrý, ten mě jako nenapad. Za mě lepší jako Evans. Asi jo. Za mě lepší, ale zase Lascelles je za mě lepší než Smalling. Tak ale já si tam vím, akože já jsem si Lascellesa nechal na lavičke. Ty tam na lavičke Lascellesa nemáš. Ty máš na lavičke asi Šára alebo někoho. Okay. Já jsem to pravil, že to je cez lomítko. Hej, jo, ale tak pokud tam máš Lascellesa základu, který je za mě lepší jak Smalling, tak tam souhlasím, že tu stoperskou dvojici máš lepší. OK. Kostič je takže, Kostič. Takže 2-1 vyhrávám. Nechám. No kámo, jo. Ty jsi no, srdíčkar, prostě úplný srdíčkar. Nejsem srdíčkář, vole, ale... úplný srdíčkar, prostě dá tam Soufala hra na City. Ne, City hraju na kvalitu, ty vole. Ok, kde bych hrál na City, tak tam dávám Dubravku. Kámo, no ne, lebo Soufala všetci hypujú prostě. A je tu viacej Čechov ako Slovákov. A jako hypujú ho nezaslúženie Soufala. Ale nie, jasné, že nie je zaslúženie, však je výborný. Ale prostě v tomto prípade hrajú na stadiečka. No nehrajú, som vybral lepšího fotbalistu, jednoznačne. Komplexnějšího. Ty jsi tam vybral wingbacka, který nemá co dělat na backovi vůbec, že neumí bránit, vole. V životě neumí bránit. A hraje v Atletiku, prvé usle. No hraje v Atletiku, protože tam, vole, brání všichni ostatní, že jo, když tam brání 10, tak to brání za ní, že jo, to tam zvládá. Jedný tým, kde to zvládá, když byl v Tottenhamu, jak byl úplně jalovej, že jo. Když tam ani nehrý, tam střídal, ty vole. Byl před ním Kyle Walker-Peters v základu, ty vole. Zálohu máš lepší, lebo ty máš tam vlastně Brozo a Willock, takže to ti uznávám. 3-1. 2-2. Tak víš, do prde, 3-1. Lingard, Pedro González, Ismail Assar. Tak Lingard máme stejný, to nic. A tam jakože Ismail Assar versus Zaha. Nebo potom tam máš Tadic. Nevím, jestli to chcem dávat nějak jako zvlášť ty hráče nebo dohromady jako útočnou trojici. Asi trojicu, kámo, podle mě. No, ne, jako za mě tam mám prostě mnohem produktivnější ty hráče, no. Takže tady je prostě záruka produktivity, což je tak podle mě plus minus podobný jako ten González, ale Zaha je určitě lepší než Sar. Zaha je lepší jako Sar, ale já vravím, že zase například, keď tak vezmeme, tak Tadic
už má svoj vek, nebal také čísla nikdy v anglické Premier League, tým nerajím, že Pedro González musí mať, ale keď sa pozrieme na Pedra Gonzálvesa, minulý rok 23 gólov v 32 zápasoch z pozície, hlavne teda v minulej sezóne, ak to rozklikneme, tak v minulej sezóne hrával buď second striker, alebo práve krídlo a má 23 gólov, to je niečo neuveriteľné. Jo, je to portugalská liga, ktorá je kvalitnejšia ako holandská liga. To asi jo. A, nebo to je kvalitnější, to je ale kvalitnější. Nemyslím si, že to nějak jako obrovský rozdíl Portugalsko versus Holandsko, jako zase, to není zase nějaký jiný, tak Portugalska je top 5 liga, no, aktuálně. Není už není. Už zase to vrátili? Tak už je 6. Už není. A Holandska bude nějaká 8 možno. No, asi jako jo, ale i ve finále jako tady ty čísla jako komplexně má lepší. Když sečneme goly a asistence, tak tam podle mě bude mít ty čísla jako lepší. To asi, je starší teda, ale... Nepresadil sa v Serie A, v Premier League, sorry. No nepresadil sa, kámo, ale... Nie, že nepresadil, ale... On mal ten úvod, myslím, dobrý, ak sa nemýlim tady, no, Southamptonu. Jo, no akože nedá sa říct, že sa vyloženie nepresadil, nebol tam ale hviezda, ale bylo to v Southamptonu, ktorý proste bol v druhej polovine tabulky a teďka by hral v týmu, ktorý dominuje, což mu podľa mňa vyhovuje. On nie je dobrý bez míče, on je proste dobrý na míči. A tam si myslím, že by mu to brutálně sedělo, jako kdyby měl za sebou zálohu Brozo Neuhaus, tak tam by jako moc těch míčů nepropadávalo a myslím si, jako, že s jeho kreativní složkou by to mohlo být hodně zajímavý. Tak dáme ti zatím 3-2. Ja, ty nedávej si ten skurvený bod za Trippiera. Je to 4-1, není to 3-2. Je to 4-1. Nemůžeš prostě v žádném světě nemůžeš dát Trippiera před Soufala. To je absolutní skandál. To je, kdyby si dal Chiellinyho, Bonucciho a Pedriho do nominace na Zlatý míč. Srdíčka. Musa Dembele. Cavani. To je za mě asi... No. Ja poviem argument, Cavani sa zraní. Kámo, není nejak zase často zranený, ne? Ale dosť je, kámo, zranený Cavani. Jo. V tejto sezóne už dvakrát chýbal. OK, dám ti bod. 3-3. Ale 4-2. Ne, 4-2, kámo, v žádném případě nepřijmu, že Trippier je lepší, jak Coufal. V žádném. Není možný prostě. Ne. No, můžeme dát pod video hlasování Trippier versus Coufal. Nie, jestli někdo, jestli dá někdo Trippiera, tak mě mi vybouchne hlava. Borec to neumí bránit. Všetky účty, které mám, tak bude hlasovat na Trippiera. Si začneš zakládat nový YouTube účty tam, tyho, abys vyhrál. No dobrý, ale takže finálně 4-2. 3-3. No dobře, když vynecháme naší Trippier Coufal, tak stejně jsem 3-2 vyhrál. Proč by si to vynechal, aby to bod ztratil, ten bod aj jakámo. Či to je 4-3 alebo 3-2, by to je jedno. No dobře, tak to je tam remíza, takže 4-3 jsem prostě stejně vyhrál. Takže i ty si uznal, že mám lepší tým, děkuju. Jak tam může být remíza potom, keď mají oba, keď získají oba bod? No není to remíza, že říkám, to je 4-3. A to je 3-3. Skandál, protože kde si kurva vzal 3-3? Však jsem musel Dembeleho. A za obranu. No teď jo, teď tvůj jeden bod byl obrana a druhý Dembele. No, a Trippier. A třetí Trippier a za mě byl jeden Coufal, jeden Navas, jeden Neuhaus, respektive záloha a jeden Podhrot. Takže 4-3. Ale jak podhrot, nehroti, neondili. Jojo. Máš brankára. No. Záložníka. A podhrot. Ano. A koho jiného? A pravýho beka, tak tam jsme si dali oba bod. Já nebudu neakceptuju, že Trippier má bod oproti Coufalovi. To je úplná sračka, kámo. Hele, už to, že akceptuju remízu. Je podle mě úplný nesmysl, ale ještě, OK, abych se tady s tebou nedohadoval, ale už to je úplný bullshit, jako. A kolko tam máš ty těch Anglánů v tom základě? No tak teďka tam je vlastně pryč Vardy, že jo, takže vlastně 1, 2, 3, 4. Ty vole, kde tam máš 4 Anglánů? No tak Lingard, Zaha, Lingard. Evans, Lascelles. Aha, OK. Jo.
A měl jsem tam ještě Vardyho jako pátýho. No, ale Vardy, kámo, nie, Vardy je cest, podle mě fakt. Jako úplně. No, za mě není, ale tak dobře. Dám mu trikrát větší plat. Dám. Podepsal. Dobre, asi máme hotovo, ne? Máme. No hele, dobrý, do komentářů, hlavně to nesmíme zapomenout, a to je i pro Gabču, aby do komentářů mi pošlem, normálně ty sestavy pošlem do toho našeho chatu, ne? Každý svoji sestavu i s těma číslama. A za kými číslami? No, tak zatím, kolik jsou ty cenovky? Tak já jsem investoval 149 dohromady, kamarád. Tak to musíme nějak rozpisovat. Jo, OK, tak já to smažu, já to tam mám rozepsaný. Mm-hmm. Tak já to smažu, dáme tam prostě jenom ty sestavy. A... Já jsem investoval 149, aby som to zhrnul. Já 146. Ty 146 teda, mne prišiel zdarma Brozo a Lingard, tebe prišiel zdarma Brozo a Lingard. Čekal, co řekneš, ty vole. To sa musel zamyslieť. A môj tým, ešte raz to nejako poviem, Dubravka, Trippier, Konca, Smalling, Lomeno, Jamal, Kostič, Willock, Brozo, Sar, Pedro González, Lingard a Dembele. Takže toto je môj tým, 149 investovaných miliónov a that's it. Je to tak. Ja som nechtiel všechno rozhazovať, som chtiel ušetřiť něco do příštího přestupáku, myslím prostě i preto si chcel dať trikrát väčší plat Vardymu, lebo si myslel na to, že ušetríš 4 milióny. To Vardymu by si zadrval 500 tisíc do toho. To je jedno, ale on by tam pal, jak pán. Určite áno. Ušetrý, no dobrý, ale já jsem investoval 146 a to mi byl jeden hráč ještě ukraden, konkrétně Jamie Vardy, přestože jsem splnil podmínky, na kterých jsme byli předem domluveni. Já bych ti strhl body, kámo, za je to jména tu Vardyho, normálně, minus jedna, kámo, remíza. Ne, kámo, žádná remíza, já jsem ti ještě ustoupil s tím Vardym, že já jsem splnil všechny podmínky, které jsme si řekli. Kámo, to je strašně nereálné. No ne, je to úplně, řekli jsme si, žádný hráč z top klubu. Leicester není top klub, takže jsem splnil ty podmínky, ale OK, ustoupil jsem, mám tam Eddieho a rozhodněte vy v komentářích, dejte like na sestavu, která se vám líbí víc, kterou prostě byste chtěli vy. Která je mladší a perspektivnější. Klidně napište i do komentářů vaši sestavu, jak by třeba vypadala vaše sestava a zkuste si to taky na Transfermarketu, aby se ta vaše sestava vešla do 150 milionů euro. Nákupy. Jasně, nákupy, aby se vešly do 150 milionů euro, plus dva hráče můžete vzít za free z těch, kterým končí kontrakt. Můžete se zahrát s náma, napište do komentářů a no. A napište, jsem zvědavý na nějaký sestavy, třeba někdo vytáhne úplně jiný hráč, než máme. No právě, je to dost možné, ale jen tak doplním, že vlastně ten, čo bude mít více lajků, tak získá do našej tejto soutěže prostě jeden bodík. Yes, je to tak. Takže můžete přímo ovlivnit naší soutěž. A myslím si, že to možná není naposled, co něco takového děláme. Jo, to mě bavilo. To mě tiež bavilo brutálně. Yes, vás to bylo dobrý, no. To bylo velmi dobré, takže asi tolko k tomu, no. Tak jo, dobrý. Hele, pro dnešek je to všechno. Hlasujte v komentářích a pište i svoje komentáře, svoje sestavy. Pro dnešek je to všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete. Ahoj. Trippier. Ahojte. Coufal.